tím, kterým jedeš. Rosy, sem. My to natáčíme. Ježíš, my máme sladkosti. Lávo, my máme sladkosti. Sladkosti. Holky, nedávejte na sebe ruce, já natáčím. Tak, já už motoruju. To tě kopne, Májo. A jedu. Májo, to tě koplo. Já víš, že tě to koplo. Co budu mít. Please, skvělé. Pokud jsem to hodila. Nevím. Teď po mně někdo hodil. Hop, jedu. Rozi, pojď sem. Já nechci tři. A já jsem nabůra. Chtěl jsem v syrupu. Ty nejsi A byla jsem sílku. ze syrupu a teď jsem na modré. Já jsem na tohle. Jo, já mám banán, hop. Taďo, abych natáčel. Vyhodila jsem 3 banány za tebou. Co? Do druhé trasy jsem ti vyhodila banány. Pokoji.